díky moc. Teď se k nám připojí ještě Tomáš Dřevěný, tady má svoji nádhernou manželku Lucku, tak on to bude hrát speciálně pro ní, že ona mi ráno, ne ráno, ježišmarja, my tu nejsme od rána, odpoledne mi říkala další, to bylo super, kdyby si ten Tomáš vzpomněl a vůbec nechápe, že on už mi to šeptal tam do ucha u WC. Nezapomeň to věnovat Lucce, to je jako první dárek k Mikuláši. Takže jako, Luci, tak poslouchej pořádně, jak to hraje. On má tlumítko a chtěla bych vás upozornit na jednu věc, to je fakt zajímavé. Tady toto kolečko, to není jen tak ledajaké kolečko. To je proto, aby mu to moc neřvalo. Jenomže, protože v naší kapele jsou hodně srandovní členové, tak mu tady dopsali čísla a že prý po konci koncertu budeme losovat kolo štěstí. Takže si zatočíte a on tam má 5, 6 nebo měl, no, tak on to smazal. Tak jako, ale měl to tam, než jsme začali hrát, tak jako super. Takže další cigošovka, tentokrát stříbrná lžička. Sestříme